Ženy v Pekině hrály už 10. regionální kolo 8. ročníku EON Junior Cupu. Za těch 8 let tenhle ten krásný fotbalový turnaj dospěl k tomu, že považován a vlastně i tím je nejlepším a největším fotbalovým turnajem pro hráče do 10 let, které se pořádají tady na území České republiky, protože má celkem 14 regionálních kol, z toho na každém regionálním kole bojuje 12 týmů. Dneska tady v Pekyni nastoupil FCM Stáborsko, AC Sparta Praha, TS Sokol Chotovy, Sparta Kaplice, FK Olympie Týna nad Vltavou, Sokol Černovice, Sokol Jindříku Hradec, Slavoj Český Krumlov, FC Pekyni, Kava Svědorovi, Malše Rovné a Netolice. EON Junior Cup je součástí jednoho projektu, který se jmenuje EON Rodinný fotbálek. Jehož patronem a tváří je jeden z nejlepších golmanů na světě, tedy Petr Čech. A jak všichni dobře víte, Petr Čech včera vychytal na penalty titul Ligy mistrů. Takže takhle na dálku gratulujeme a věříme, že Petr Čech dorazí i tak, jak přislíbil, na kemp, na týden do fotbalové školy Petra Čecha. Tam bude určitě, ale že ho uvidíme i na velkém finále, které bude 8. a 9. září v Otrokovicích. A právě o to jste tady vy dneska na hřištích Pekyni bojovali. EON Junior Cup, jak jsem říkal, je pouze jednou částí EON, tedy projektu EON Rodinný fotbálek. Ty další části jsou třeba vybavení klubů, to mnohé týmy víte, protože jste dostali tréninkový sedy. Dneska tady každý účastník EON Junior Cupu má připravený kopačák, který věnovala energetická společnost EON, tedy generální partner a taky dalších partnerů UMA. Dále to jsou energetické audity. V loni to bylo celkem 8 klubů, například 3 kluby dostali úsporná opatření v Oslavech, Bojkovicích a Hledem, to jsou tepelná čerpadla, kde předpadla úspory až 40% na náklady vytápění a ohřev vody. Ten 8. ročník EON Junior Cupu má další novinky, už jsem o nich mluvil několikrát. Ta první je, že se hraje takhle na 4 mini hřiště. Tou další novinkou jsou bílé karty Fair Play a tou poslední třetí novinkou je soutěž, která se jmenuje Natoč, střihni a kopni to na síť. Pokud tedy budete mít videa z dnešního dne, upravte je do maximální délky 3 minut a pošlete je na stránky EON Rodinný fotbálek.cz, kde všechna ta videa zveřejníme 2. července a vy pro ně budete moci hlasovat až do 31. srpna. To video, které získá nejvyšší počet hlasů a bodů, tak to dostane, respektive jeho autor, od energetické společnosti EON hlavní cenu, a to je profesionální videokamera Canon v pořizovací hodnotě téměř 40 000 korun bez daně. Myslím si, že je důležité, aby jsme taky poděkovali těm, kteří se zasloužili o to, že EON Junior Cup může fungovat v takovémhle rozsahu a v takovémhle podobě i v tom 8. tedy letošním ročníku. Takže díky partnerům. Nakladatelství Fragment, věřím, že spoustu z vás máte knihu, taky Puma, společnost Epo, která teď přichází na trh s novou příchodí, tyčinky, mysli na zdraví, Kenny Mák a Švesky, dále fotbalová škola Petra Čecha, Horská chata, Kleď, www. Stránky FIFA 12, tedy nejlepší virtuální fotbal, a mediální partneři Media Marketing Services a regionální dění. Jsem se taky strašně rád, že do tohohle toho odpoledne teď na tenhle ten váš nejslavnější okamžik dnešního dne přijali pozvání za energetickou společnost EON oblastní manažer pan Miroslav Točín. Pěkné odpoledne. Z marketingu pan Marek Pagač, to je ten, který se celý rok stará o EON Cupy a který to všechno plánuje. Já jsem také rád, že svůj čas si vystranil i pan Jaroslav Matějka, starosta města Pekyně, tedy hostitelského města. Pěkné odpoledne. Pane Matějko, já vám zase na chvilku přidám mikrofon. Já děkuji za pozvání. Jsem velice rád, že tato akce v Pekyni proběhla. Věřím tomu, že všem žákům do 10 let se tady hrálo dobře.
a že budou na Bechyni vzpomínat. Já věřím, že budeme všichni na Bechyni vzpomínat jedinou dobrém, protože to tady všechno běželo jako po vrátkách. Tak díky! Pro vás, kdo jste dneska tady bojovali, máme připraveno spoustu tady, že jste si i spoustu celo odnesli kusy o dobrovodného míče, ale energetická společnost EON, tedy generální partner EON Junior Cupu, má připraveny dárky i pro trenéry, proto poprosíme vždy dva trenéry z každého týmu, pojďte si sem. Máme pro vás tašku dárků, dva trenéry z každého týmu, pojďte sem. Teď, no. Tak vidíme tedy, že vaše nervy trpělivost a pilivost vydrží i z těch dalších let, takže pro vaše nervy hrodí třeba další, jeden z nejlepších golmanů světa, stejně jako Petr Čech, nebo třeba jeden z nejlepších hráčů, že o nich budeme slyšet v těch následujících letech. Takže vám, pánové, moc díky. EON Junior Cup je fotbalovým turnajem pro hráče 10 let. Stále pátrali po tom nejmladším, který tady dneska hrál Junior Cup a našli jsme ho. Je to Filip Hudeček, FK Olympia Týn nad Vltavou. Máme připravený takový krásný stolní fotbal. Chlapa, ještě na to ukaž, jo? Pojď se ještě vyfotit. Dobrý. Můžu vás poprosit? Díky. To je nejmladší účastník na námi Junior Cupu, tady Petr Čech. Tady máme poháry a diplomy týmu, tak jak jste skončili tomu turnaji. Takže poprosím vždycky kapitána týmu. 12. místo Netolice. Kapitánka, výborně.
Gratuluju. Ještě tamhle pan starosta. Já myslím, že to bylo s panem na kolenem, že bych přišel tovku. Tak, to je ono, ještě slušný, chodí. Hotovo, díky. Červené místo FK Olympia nad Vltavou. Místo šesté, Valše Rovné. Takže gratulace. Tak zdravíme Valši. Radek Nikolár a diplom pro tým Valše Rovné za šesté místo. Pátou příčku vybojoval tým FK Spartak Taktice. Yeah.
Postane taky balík od MK, taky od Užhorodka reglementů. Navíc, rru. Díku dva, díku, ale hlavně ten certifikát, který stadionáře pošle na týden do fotbalové školy Petra Čicha. Ten jeden účel, kde nebude o hraní fotbalu, ale samozřejmě, že se všichni s Petrem Čichem potkají, stejně tak jako na Hrvnice na Velké finále 8. až 9. září do Otrokovic. Ale ve fotbalové škole Petra Čicha se všichni dozví, jak správně trénovat, co o správné výživě, o posilování a samozřejmě hlavně o fotbale. Týden ve fotbalové škole Petra Čicha bude i Tadeáš Vaňcetle Mas Táversko. Super. Vracíme se zpátky poháru. Zbyly tady poslední tři týmy v pořadí tak jako teď čtu, ale samozřejmě ty tři týmy, které jsou absolutně nejvíc. Třetí místo, to je Sokol Jindřichův Hradec. Kusadu držů dostal samozřejmě i tým na třetím místě, ale protože ten vzešel až po toho, jsme zjistili, že bude na třetí poslední na zápase, tak... Já ho jenom vyfotím, jo? On dostal pohár, tak má nějaký kuček, já ho vyfotím, jo? Ferdinand Drezava, mají před sebou. Za trupu k tomu a já ho vyfotím. Doufám. Teď to malinko nevím, jako partnerku. Jsi takový fotbalista, to je na Sokolově Jindřichu Hradec a v třetí místě. Dobrý. Místo druhé FC Mas Táversko. Taky velká gratulace. Jste to užili, ne? Příště tu Spartu už porazíte, ne? Co? To bude. Tak už víte, jak na ní. Tady máš veliký pohár, sice ne ten největší, ale... Máte asi jako do kolonu. Fotografie. A jak jste ono? Jdi na mě. No to ráda. Prvé místo. FC Mas Táversko. Dobrý. Rozdíček první. Získal tým AC Sparta Praha. Tady od Rosického. Pojď to na sebe. Je to originální reprezentační dres, nebo je to dres s podpisem Tomáše Rosického. Tak to bych čo. Tak to bych čo. Vítězní tým dnešního dne AC Sparta Praha. Hlavně přijímu, že Marek Patakačovi předám mu mikrofon, protože ještě nějaký dodatek na to ohlášení. Přeju všem krásný dobrý den a chtěl jsem se jenom na začátek zeptat, je tady někdo, komu se dnešní juniorka vlíbil? Tak já nevím, je tu skutečně někdo, komu se ten juniorka vlíbil? Dobře, tak my se příští rok pokusíme v tomto projektu pokračovat. A já musím pogratulovat samozřejmě Spartě Praha, jakožto obhájci titulu, že se probojovali do velkého finále. No a mám potom ještě jednu takovou milou povinnost a tím je udělení divoké karty, protože jak asi trenéři ví, tak propozice umožní udělit divokou kartu. No a protože jsme na jihu Čech, tak mi nezbývá nic jiného, než udělit divokou kartu druhým finalistovi a tím je FC Mas Táversko.
Daška, budete bojovat o soukupu do velkých bolů a nejenom o to, protože všichni, kteří tam jsou, tak tam skutečně vás nevím. Já vám všem děkuju, já se to vaše skutečně do dobu a se nevím na vám. Díky! Takže tady je to se cekyně, ale na finále první dva týmy. Dnešní vítěz a FC Nava Sádorsko. Gratulujeme. Já samozřejmě díky panu Miroslavu Hučínovi. Díky starostovi města Bechyně, panu Jaroslavu Matějkovi a Marku Pekačovi.